Dobrý den. První přednáškový blok kurzu Co je čeština? Se bude týkat toho, z čeho se skládá slovo. Může se to zdát jako banální otázka. Odpověď by mohla znít, že z písmen. To ale není přesné, protože když mluvíme, žádná písmena nepoužíváme. Používáme hlásky a slabiky. My si to ale ještě trochu zkomplikujeme. Podívejme se na následující slova. Dělat, dělala, zadělat, dělník, dělnice, přidělán. Zkusme si říct, co má všech pět slov společného. Na první pohled je nám jasné, že mají společnou část děl. Té říkáme kořen. Slova se ale neskládají pouze z kořenů, ale také z předpon a přípon. Všem těmto částem slova se říká souhrnně morfémy. Co to tedy jsou ty morfémy? Nebo spíš, co je to ten morfém? Morfém je nejmenší část slova, která nese význam. To, že je nejmenší, znamená, že morfémy v určitém slově nelze dále rozdělit na menší části tak, aby stále nesly vlastní význam. Například jednotlivé hlásky význam nenesou. Nesou ho jedině tehdy, když představují samostatný morfém. To, že morfém nese význam, znamená, že nám dává nějakou informaci. Tato informace se buď může týkat významu, to jsou morfémy slovotvorné a kořeny, nebo nás může informovat o gramatických kategoriích určitého slovního tvaru. Například o tom, v jakém pádu je určité podstatné jméno, přídavné jméno, nebo jakého jmenného rodu je nějaký slovesný tvar. Změna gramatických morfémů způsobuje jenom změnu slovního tvaru. Například pádová koncovka čeština bez češtiny i. Ještě než přistoupíme k různým typům morfémů, je potřeba zmínit, že morfémům se mimo jiné věnuje jazyková disciplína nazývaná morfematika, která se zabývá rovinou stavebních prvků slov, to znamená kořeny, předponami a příponami. Existuje mnoho druhů morfémů. Je jich tolik, protože každý z nich má jinou funkci. Pro nás teď není důležité znát je všechny nazpaměť, ale je důležité se s těmi nejzákladnějšími seznámit a vědět o nich. Tak si projdeme, jaké základní morfémy tedy tvoří slovo a jak v tom slově fungují. Tím nejzákladnějším morfémem je kořen, latinsky radix. Kořenový morfém je nositelem hlavní části významu slova. V našem případě byl kořenem morfém děl. Nevím, jak vám, ale mě kořen děl, ať se nachází ve slovech dělat, dělnice, nedělní nebo přidělán, hned v hlavě evokuje práci nebo činnost. Z toho nám vyplývá, že slova, která mají stejný kořen, sdílí i nějakou část významu slova. To je to, co mají díky stejnému kořenu společné. Morfémům, které stojí ve slově před kořenem, se říká předpony, latinsky prefixy. Předpony ve většině případů slouží k významové specifikaci lexikálního významu slova. Když se podíváme na infinitivy dělat a přidělat, vidíme, že se liší jen slovotvornou předponou, která nám dourčuje význam slovesa. Slovotvorný prefix může mít spoustu podob, třeba ne dělat, u dělat, vy dělat a podobně. A nyní se podívejme za kořen slova. Všem morfémům nalézajícím se za kořenem slova říkáme přípony, latinsky sufixy. Čeština je na sufixy velice bohatá. Rozlišujeme sufixy slovotvorné, kmenotvorné a tvarotvorné. Slovotvorné přípony se podílejí na lexikálním významu slova nebo slovního tvaru, jehož jsou součástí. U jmen má slovotvorná přípona například tvar ař nebo ář, pekař, zahrádkář nebo išť. Ohniště, koupaliště, smetiště. Slovotvornými sufixy se také tvoří mnohá příslovce, například dobře, špatně. Kmenotvorné přípony se vyskytují primárně ve slovesných tvarech a sekundárně ve slovech odvozených od sloves, například děl a t. Úkolem kmenotvorných přípon je spojovat kořenový morfém s tvarotvornými příponami, o kterých budeme mluvit za chvilku. V tom případě kmenotvorný sufix a dělat spojuje kořen děl s tvarotvorným sufixem t. Díky němuž víme, že se jedná o infinitiv, takzvaná infinitivní koncovka. Stojí za to zmínit, že část slovesného tvaru skládající se z kořene a kmenotvorného sufixu označujeme jako kmen.
A podívejme se na závěr na sufixy tvarotvorné. Těch je nejvíce. Slouží k vyjádření gramatických významů, kategorií, slov nebo slovních tvarů, ve kterých se vyskytují. Důležitou informací pro nás je, že tvarotvorné sufixy a zároveň i ty kmenotvorné mohou být vyjádřeny takzvaným nulovým morfémem, morfologickou nulou. Když se řekne, že je morfém vyjádřen nulovým morfémem, znamená to, že pozice určitého morfému ve slově, například pozice pádové koncovky ve slově pes v prvním pádě, je neobsazená. My však zároveň víme, že každý tvar podstatného jména vyjadřuje nějaký pád, a to koncovkou, a proto říkáme, že je v tom případě pád vyjádřen nulovým morfémem, neboli nulovou koncovkou. A pokud si připadáte ze všech těch součástek, z nichž se skládá slovo zmatení, nevadí. Jednotlivé poznatky si ještě probereme podrobněji v následujících videích. V tomto videu jste se seznámili se základními termíny morfém, morfematika, kořen, prefix, sufix, kmen a nulový morfém.